Ahoj. Moc děkuju za vaše reakce na zpřístupnění dříve placeného kurzu Žena je láska všem ženám teď zdarma. Ptáte se mě na některé otázky a já bych vám ráda odpověděla hromadně. Mrzí mě, že jsem se k Žena je láska nedostala dřív. Udělala jsem tolik chyb a chápu, proč mě můj muž opustil. Je naprosto normální, že když pochopíme, jak jsme fungovali v partnerství nevědomě, tak bychom si nejraději posypali hlavu popelem. Ale hlavní životní princip je, že chyby dělat musíme, protože jen díky nim se posouváme. A tak je třeba si odpustit. Říci si, že lépe jsem to tenkrát neuměla a začít znovu. Mám pro tebe velmi tajnou zprávu. Existuje jenom teď, takže je vždycky možnost začít jinak. Můj muž se zakoukal jinde a já teď bojuju, aby se vrátil. Pomůže mi fungovat žensky podle Žena je láska? Žensky bys měla fungovat ne kvůli muži ani kvůli někomu jinému, ale kvůli sobě. Ty jsi žena a měla bys tedy žít v ženské energii. Žena je tvůrkyní vztahu. A pokud jsi něco vytvořila nevědomě špatně, tak se prostě pokusíš to vědomě spravovat. Ale je třeba nespravovat to kvůli tomu, aby se k tobě muž vrátil. Ale znovu kvůli sobě, abys ty byla skutečnou ženou, která ví, co tvoří. Protože pokud se tak stane, tak od vědomých žen nikdy muže neodcházejí. Takové ženy muže přitahují a oni udělají všechno pro to, aby je nestratili. Vědomá žena je magnetem na muže. Takže určitě budeš mít lásku a partnerství a muže, který tě bude milovat. A jestli to bude tento nebo jiný, to není podstatné. I když chápu, že teď to vidíš úplně jinak. Můj muž pro mě není na prvním místě. Tam jsem já a naše děti. A tak jsem se zarazila, chci, aby náš vztah fungoval, komunikace vázne, sexualita ještě víc. Ale přes ten první bod se nějak nemůžu dostat a teď nevím, co s tím. Mám změnit partnera? Já vždycky při čtení podobných otázek se chci zeptat, co bys dělala, kdybys neměla děti? Co budeš dělat, až děti odejdou? K čemu máš muže, když ne kvůli němu samotnému? Aby ti dával, co potřebuješ? A co ty dáváš jemu? Nebylo by lepší zůstat sama, bez partnera, ale i bez dětí? Protože model, který předáváš, uvidíš jako zničující v budoucích vztazích svých dětí. A pak ti zbydou jenom oči pro pláč. Od rozvodu uplynulo už spoustu let a procházím dalšími vztahy. Bohužel všechny se stejným scénářem a nakonec vždycky ze vztahu uteču. Kde dělám chybu? Pokud nerozumíš, co se ti v životě nebo partnerství děje, neznáš sama sebe, nevíš, co ti druzí lidé, partner, zrcadlí, protože druzí lidé se vždycky snaží, co jim síly stačí, dostat nás k uvědomění svých vlastních chyb. To znamená výzev k naší změně. Můžeme partnera vyměňovat stále dokola a nakonec nám naše výzvy začnou ukazovat naše děti. Je to jedno, kdo to bude. V každém případě v Žena je láska najdeš a poznáš sebe. A na cestě se mnou své výzvy také přijmeš. A naučíš se je měnit. Naučíš se postupně, prakticky, vědomě žít jako žena. Chce to jenom trpělivost a čas. Z celého kurzu mám pocit obrovské práce a povinnosti. Co všechno musím, aby muž byl spokojený. Mám se neustále přetvařovat k jeho obrazu? To, co chceme, aby pro nás dělal muž, nám přijde jako samozřejmost. Že on má chodit do práce, vydělávat peníze, pomáhat nám s dětmi, chápat naše hormonální výkyvy, chápat naši potřebu stále o něčem vykládat. To, co potřebujeme my od mužů, vyžadujeme a dokonce si myslíme, že to je jejich povinnost to dělat. Bohužel to, co potřebuje muž, často celý život ani nevíme, protože muži nemluví, ale konají. No a tak, když hrneček přeteče, prostě se zbalí a odejdou. Já myslím, že je lepší poznat, co potřebuje ten, koho miluju a s kým chci celý život žít. A začít mu dávat, dělat ho šťastným.
Protože já věřím, že to, co dáváš druhým, to se vrací tobě. Žena je láska určitě není o tom, co musíme. Je to o tom, co chceme. Vědomá žena ví, co svým přístupem tvoří. A rozhodně se k ničemu neznásilňuje, protože to sama dělat chce. Já vám děkuju za všechny vaše otázky k žena je láska. A pokud si kurz ještě neviděla, tak je tě k dispozici na pořád. A já se těším na tebe kdekoliv, žena je láska.